už v sobotu se v Ostravě bude konat turnaj Octagon 54. Zápasníci, kteří se na něm představí, se podělili o své dojmy krátce po oficiálním vážení. Tak Matouši, jak šla ta váha před prvním zápasem Tip Sport Game Changeru? Dali jsme si prostě cíl od nového roku, že začneme pracovat na té váze. To se tak stalo a pracoval jsem vlastně od nového roku doteď. Je to nějakých 56 dní, které mám prostě zapsané v kalorických tabulkách a díky tomu byla ta váha, se fakt dělala krásně. Jedno z nejlepších dělání váh, co jsem dělal v kariéře. No, vydáváte na Instagram hodně teď videa různých receptů a tak, tak to je asi koníček takový. Jo, tak baví mě to, rád si vařím a největší radost mám, když to pak dcera žvejká to prostě ty stejky se mnou, takže to mě baví, no. Jak vypadá vlastně to doplňování té váhy před zápasem? Teďko vlastně jsem měl první ovoce, nějaký, dal jsem si trošku vody, už jsem zlehká, protože vždycky jsem to prostě se jak kdyby roztržený jsem byl. A to prostě teď nechci dopustit, vlastně ta příprava končí až zítra večer po zápase. Co čekáte, že vám to dá ten projekt Tip Sport Game Changer? To se uvidí časem, teď prostě chci zvládnout první zápas, přejít přes něj a ideálně se podívat do toho jedenu. Ta váha byla docela těsně, tak bojoval jste s tím? Ahoj, zdravím tě, já jsem s tím bojoval dneska dost, teda přibíral jsem, abych mohl oponovat soupeřům, taky měl jsem váhový deficit z té 6-6 a byl to fakt náročný a šáhl jsem si a už jsem hlásil tady produkci, že to bude asi na hraně, ale zvládli jsme to s týmem, tak dobrý. Čeká vás jeden z největších favoritů toho projektu, Torres, tak co čekat od toho zápasu? Vlastně nejlepší, nejvíc postavený šampion Octagonu, je to víc, než kdybych šel s Loisenem Keitem. A je to nejlepší, co mě mohlo potkat, těšte se na pořádný fight a já si jdu za vítězstvím. A jak se na Tip Sport Game Changer těší Ondřej Novotný? Těším se brutálně na Tip Sport Game Changer, protože teď, když tady stojím, tak mě teprve vlastně znovu to hitlo, tou velikostí a tou důležitostí toho turnaje, tím, kolik tady je zase jako mezinárodních štábů, novinářů, kolik na to dostávám dotazů, jak velký to je, jak tady, tak zahraničí, tak a když vidím kluky jako na tom místě, že Lengal jde s Torresem, Amirkán jde s Makajevem a tak dále, vlastně bych mohl jmenovat všechny ty zápasy, tak si myslím, že to je fakt jako zase posunutý na nesmysl, no. Relativně dost zápasníků, ale tu váhu dneska na první pokus se nedalo, tak čím si to vysvětlujete? Hele, nevím, je to zajímavý, no, myslím, že 3 nebo 4, včetně Ronnyho, vlastně šampiona lehký váhy, že jo, ale ten si myslím, že to doženou, že to dožene, někteří z nich to doženou, Grabinsky říkal, že to je na pohodu, Ronny vlastně by to měl dohnat, jestli to chtěli dělat, protože máš za zhruba 4x, tak si myslím, že vlastně se snažili být on point a jako začali třeba pozdě, nebo jo, uděláš nějaký krok, aby ti to prostě ublížilo co nejméně, protože už se díváš vlastně jakoby dál. Patrick Kinzel, kterého čeká třetí obhajoba titulu, váhový limit splnil, když navážil 83,8 kg. Ujďte tam a pořádně faně trať! Ty asi zápas mít nebudeš, ale schazoval si jako náhradník, jak náročné to bylo pro tebe? Bylo to o trošku náročnější než normálně, asi skrz to, že to bylo jako třetí hubnutí za 3 měsíce, takže tělo už bylo trošku asi unavený z těch diet, ale udělal jsem to, jsem spokojený teďka. Měl jsi aspoň slíbenou nějakou odměnu, i když nenastoupíš do zápasu. Jo, nějaká odměna tam je naštěstí, jinak bych samozřejmě nechtěl hubnout takhle na krev. Nesondoval si třeba v týmu Patrika Kinslage na tom s váhou, jestli to třeba dá, nedá? Ne, až teďka ráno, když jsme tady seděli, tak říkali, že Patrik taky bojuje s váhou, ale udělal to, Piotr to taky udělal. Jsou rád, že jsou oba dva zdraví a můžou spolu zápasit a ať vyhraje ten lepší. Zkus mi rád ale přece jen tip, jak by aspoň ten zápas mohl probíhat jejich. Já si myslím, že ten zápas se přinese na zem, že ho přinese Patrik na zem a že bude na zemi dominovat, že bude na zemi lepší. Nemyslím si, že ten Piotr bude jako špatný na zemi, ale myslím, že Patrik bude lepší a předpokládám Patrikovu výzvu v nějakých pozdějších kolech nebo na body. Ale 70-30 bych to vidím pro Patrika. Ale ten Piotr je nebezpečný, ukázal to s Čepem, vydrží bomby.
a má srdce je válečník, takže určitě má taky šanci.